Vítám vás u vylosování výherců soutěže Titul roku 2014, který probíhal v našem magazínu po 2 měsíce. A nyní je čas, abychom z vás, kteří hlasovali pro nejlepší titulku z loňského ročníku, vylosovali 10 výherců cen, které věnovali partneři soutěže. Těmi byly firma Hobiko, která věnovala vysílač Taktik TTX 850, dále firma Robe, která věnovala model letadla You Can Fly 2 od Hippe. Třetím partnerem byla firma Pelikán Daniel, která věnovala tento krásný model Tragi 1.18 Centro. A čtvrtým partnerem byla společnost Varta, která věnovala zde takový balíček energie na cesty. Pátou až desátou cenu potom věnujeme my, jakožto vydavatel modelářského magazínu, a jejím digitální předplatné našeho časopisu. Pokud jste již předplatitelem a máte tuto digitální verzi, tak vám samozřejmě bude následně prodloužena o další rok. Abychom si lépe představili ty ceny, které tady máme od našich partnerů. Začneme tedy hlavní cenou, což je vysílač Taktik TTX 850. Je to vysílač, který je žhavou novinkou, bohužel ještě není na evropském trhu, to znamená výherce, který bude vylosován v zápětí, bude mít vysílač jako jeden z prvních nejen v České republice, ale i v Evropě. Jak jsem zmínil, je to 8-kanálový vysílač pracující s technologií N-Link 24 GHz. Tento vysílač má grafický displej, na kterém se zobrazují různá nastavení, také volba modelu a tak dále. Vysílač má integrovanou paměť pro 30 modelů a nabízí tři druhy modelů. Prvními jsou letadla samozřejmě, tam máte na výběr z 8 druhů ocasních nosních ploch. Další jsou vrtulníky nebo helikoptery, pokud chcete, tam je na výběr z 3 typů desky cykliky. A třetím typem jsou multikoptéry nebo multirotorové stroje, u kterých je třeba možné nastavovat gimbal kamery, 6 různých druhů mixů a tak dále. Takže věřím, že tento vysíláč potěší svého majitele. Druhou cenou, kterou tedy věnovala společnost Robe, je model od Hippe You Can Fly 2. Je to ve verzi RTF a tento model je ideální pro nácvik pilotáže RC modelu letadla. Model má rozpětí téměř 1,5 metru. Jak vidíte, má tříkolý podvozek, je to hornoplošník, je to vyrobeno z pinového polystyrénu. Jako pohon má tento model střídavý elektromotor. V balení najdeme kromě kompletně hotového a osazeného modelu také pohonný akumulátor 3-článkový LiPo o kapacitě 1,8 Ah. Dále je tam 5-kanálový vysílač. A proč 5-kanálový? Tento model má totiž řízená kromě směrovky, výškovky a motoru, na což jsme většinou zvyklí u těch základních školních setů, i křidélka. A navíc má další jako pátou funkci ovládání šachty ze spodu modelu, do které například můžeme vložit parašutistu, bonbonky a jiné takovéhle věci. A při průletu například na diváky můžeme 5. kanálem ovládat vyklápění těch dvířek a vypuštění tedy toho, co jsme tam vložili. Myslím si, že to je asi tak všechno, co k tomuto modelu můžu říct. Snad jenom ještě, že ta vysílačka pracuje, jak už je dneska zvykem, na pásmu 24 GHz. Třetí cenou je potom velice pěkná Tragi Himoto Centro 1.18. Opět je to RTR set, to znamená kromě kompletně připraveného modelu k jízdě, v setu najdeme i vysílač, volantový, dvoukanálový, pracující na pásmu 2,4 GHz. Dále je tam pohonný akumulátor NIMH, který má kapacitu 800 mAh. A samozřejmě je tam i nabíječka. Čtvrtou cenou je balíček Varta, my jsme ji nazvali Energie na cesty. A to z toho důvodu, že vlastně ten balíček obsahuje za prvé powerpack, který vám umožní například nabíjet nejen své telefony, ale různá multimediální zařízení díky třem typům konektorů. Tento powerpack má kapacitu 1,8 Ah, když jej nabijete a budete ho mít po kapsách, no,
tašce, tak můžete vždycky udržovat svá multimediální zařízení nabitá. Menší verzí, o to více, ale skladnou pro přepravu, je tento úplně nový mikronabíječ Phone Power 800. A ten má kapacitu tedy 800 mAh. Jak vidíte, tady má micro USB konektor, kterým nabijete v dnešní době už drtivou většinu mobilních zařízení. A zde má USB konektor, díky kterému jej nabijete v počítači. Aby toho nebylo málo, tak pak zde máme ještě nabíječku síťovou s displejem, který nás informuje o stavu nabíjení baterií. V nabíječce už jsou z výroby vloženy 4 akumulátory přednabité. A jako bonus ještě výherce získá nabíjecí NIMH akumulátory s kapacitou 2,6 Ah. Věřím, že takovéhle tuškové baterie nebo akumulátory určitě využijete ve svých modelech, vysílačích a v jakýchkoliv zařízeních, nejenom doma. To je tedy, co se týká těch cen věcních, a nyní, co se týká té virtuální ceny, to je tedy opravdu digitální předplatné Modelovy magazínu. A my budeme samozřejmě po vylosování, které v zápětí proběhne, všechny naše výherce kontaktovat. Jaká tedy titulka vyhrála? Ještě v dubnu, kdy jsme připravovali číslo 6, to mi tady leží na stole, tak favoritem byla titulka čísla 12, kde byl krásný triplane Fokker zachycen v letu. Nakonec ale, což nás i zarazilo, vyhrála úplně jiná titulka, protože ta titulka číslo 12 měla 16% ze všech hlasujících, což bylo oproti té druhý za ní náskok o 4%, ale ve výsledku se to úplně změnilo za ten měsíc a vítězem tedy se stala titulka číslo 5, respektive čísla 5, na kterém vidíme velice nádherného Vipera Pacera. Já myslím, že čtenáři vybrali dobře, ve výsledku samozřejmě ten skok byl obrovský a tato titulka získala ve výsledku 19% všech hlasujících. Já věřím, že jsem nezapomněl na žádné partnery a na žádné ceny, abych představil. To znamená, věřím, že se můžeme pustit do vylosování výherců. K tomu tady máme takový košíček. Já si odstraním ceny, ať máme místo. V tom košíčku jsou krásně takhle všichni hlasující, s tím, že ze soutěže byli bohužel vyřazeni někteří, kteří neuvedli své celé jméno, nebo ho neuvedli vůbec, nebo nějakou přezdívku, a my si zase nemůžeme dovolit potom ty lidi takhle kontaktovat, když si třeba říkají Maňásek, to bohužel nejde. Takže já, abych to udělal trošku zajímavější, tak asi spíš začnu losováním cen od konce, to znamená, nyní budeme losovat 6 výherců digitálního předplatného Modelovy magazínu. Tak, to založíme. Jak vidíte, nestříháme to video, to znamená, tak, není to žádný podvod. Tak, digitální předplatné Modelovy magazínu získává Renata Mikušová. Gratuluji. Já si to dám tady k časopisu. Dalším výhercem předplatného bude Bohumil Nekula. Gratuluji. Tím je Břetislav Bouchal. Gratulujeme. Možná si říkáte, proč neuvádíme města, jelikož ta anketa, která byla spojená s tou soutěží, byla anonymní, tak my samozřejmě nevíme, odkud naši výherci pochází. Takže v tomto ohledu my je budeme kontaktovat e-mailem a budete oznámeni i v právě nadcházejícím čísle 7. Čtvrtým výhercem digitálního předplatného je Stanislav Krestin. Znáte to správně? Máme 4, ještě 2. Tak, pátým výhercem je Zdeněk Minařík. A šestým je Ivana Zuberová. Tak, gratuluji výhercům digitálního předplatného. A nyní vylosujeme tedy výherce balíčku Varta Energie na cesty. Tak, a tím se stane... Tak, třeba tady... Martin Vyšinský, takže panu Vyšinskému gratuluji.
Nyní vylosujeme výherce modelu Centro od Moto, a kterým bude Matiuš Martini. Zajímavé jméno, gratuluji. Výhercem RC cvičného hornoplošníku You Can Fly 2 bude Matěj Vokatý, tak doufám, že pan Vokatý nebude žádným pokročilým, aby zase se třeba mohl naučit něčemu novému. No a teď musíme vylosovat tedy výherce té hlavní ceny, což je 8-kanálový vysílač Taktik TTX850. Takže Virgo a losujeme tady tenhleten Josef Satorie. Snad je to správně. Tak, ostatním výhercům gratulujeme. Ostatním soutěžícím, kteří nevyhráli, posíláme pozdravy z redakce. Samozřejmě děkujeme za to, že jste se této soutěže a ankety zúčastnili. No a my budeme určitě nějakou podobnou akci opakovat v následujících spíš letech než v daném roku, protože přece jenom jeden rok je toho dost a jak vidíte, ty ceny jsou opravdu hodnotné, jsou od renomovaných výrobců a není to žádný dovoz šedý z Číny. Takže gratuluji výhercům a budu se těšit příště na viděnou.